Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 28, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Rozměry na obrázcích jsou uvedeny v centimetrech. Tahle informace je určitě důležitá, já si potrhnu, abych na ní nezapomněl. Tvář padoucha byla v televizi zobrazena na jedné polovině obrazovky. Na jak velké ploše se padou zobrazí Jonášovi, Šárce a Simoně? Vidím Jonáše, Šárku Simonu a vidím obrazovky, na které se dívají. Mají tvar obdelníků a teď už rozumím tady té nápovědě. Na obrázci jsou uvedeny rozměry v centimetrech, takže tento obdelník. Tato strana měří 64 cm a tato strana 110 cm. Tak se pustíme do výpočtu. Tak, já si vyberu Jonáše. Tak napíšu Jonáš. No a teďka padouch na polovině obrazovky. Takže já nejdříve, než zjistím polovinu, tak si musím zjistit plochu. Čili S rovná se celé obrazovky. Je to obdelník, plochu obdelníku zjistíme tak, že vynásobíme ty sousední strany. Tak pokud se dívám na Jonášovu obrazovku, tak jedna strana měří 64 a teďka tady bylo centimetrů krát 110. Centimetru. no, ale tohle já vypočítat úplně v hlavě neumím, takže já si to napíšu pod sebe a dám to spíš obráceně. Tady je víc cifer. 110 krát 64. Vezmu si na pomoc pravítko, potrhnu a počítám. 4 krát 0 rovná se 0, 4 krát 1 rovná se 4, 4 krát 1 rovná se 4. Teďka násobíme desítkami 6 krát 0. 0, 6 krát 1, 6, 6 krát 1, 6. Tak, potrhnu. Po druhé nyní budu sčítat. Tak, mám to pěkně pod sebou, mám 0, 4, 10, čili 0 a 1, přičteme 7. Takže rovná se, S rovná se 7040, ale pozor, je to plocha, takže centimetrů čtverečních. Jenže tady je napsáno, že ten padouch je na polovině obrazovky. Čili... Jak zjistím polovinu? No, vydělím dvěma. Takže 7040 děleno dvěma rovná se. Tak, tady můžu zaškrtnout už zrovna sedmičku, sedm děleno dvěma rovná se 3 tři. krát dvě rovná se šest a do sedmi jedna, se píšu další číslici, protože ten dílčí zbytek byl menší, deset děleno dvěma, to je jasný, pět, 5 krát dvě, deset a do deseti nula, se píšu další, čtyři děleno dvěma, dvě, dvakrát dvě, čtyři a nula, nulu se píšu, děleno dvěma, nula, zbytek. Nula. Tak, tři tisíce, tak kam to napíšu, tři tisíce pětset dvacet centimetrů čtverečných je polovina té obrazovky, na které se, a já jsem počítal Jonáše, Jonášovi zobrazí ten padouch. Tak a teďka, co je na to? Šárka Simona. Jednu z dívek si vyberte a stejným způsobem vypočítejte slovní úlohu. Přerušte si na chvíli video, no a podíváme se na chvíli na řešení. Tak máte spočítáno, tak koho jste si vybrali, Šárku nebo Simonu, a nebo dokonce jste vypočítali obě dvě dívky. Podíváme se na řešení. Tak. 3520 cm2, tak to máme. Dobře, a vy šárka, tam jste se dopočítali k 987 cm2 a Simona 600 cm2. Fajn, takže jsme si zopakovali výpočet plochy obdélníku a ještě jsme si připomněli, co to znamená jedna polovina.